Štousdoule. A já jsem Vláčkař Jaký. A dohromady jsme Šotouši z východních Čech. A dneska jsme se rozhodli vydat na rodinný den se správou železnic v Pardubicích. Momentálně se nacházíme v Hradci Králové ve vlaku SP 10931, který jede z Hradce Králové do Pardubic na centrum s odjezdem v 8:54. Do Pardubic nás potáhne lokomotiva řady 350 002. A zpátky nás potáhne 151 014, která bohužel není vidět, ale je tam. Je na konci vlaku. No, nevadí. Momentálně se nacházíme ve vagónu AB. ABčko. ABčko, no. A těšíme se moc na to, protože jako je to pro nás nezvyk, protože skoro po roce děláme vlog, ale to nevadí. Když tak se potom ozveme v Pardubicích. Nebo třeba během jako jízdy, co třeba. Natočíme když tak odjezd. No a vlastně pak na centrum máme asi cca 14 minut. Takže se třeba ozvem, kdyby náhodou. Tak se zatím mějte. Už máme postaveno a jsme připraveni k odjezdu. Ten zvuk, ty Kámo. ten nádhera. Jedem. Odjíždíme. To není vidět, co. Když tak až, možná pokud to vyjde, tak vám ukážu krysu. Odjíždíme s časem 8:55. Zkusíme, pokud bude vidět krysa. Je tam vidět. Krása. Pouštíme stanici Hradec Králové. Příští stanici stavíme Pardubice Rosice nad Labem. Je velká celkem pravděpodobně, že tam možná bude tam podmínka. Tak. Za chvíli. Takže se nacházíme v Rosicích nad Labem a už se blížíme k Pardubicím. Na centrum. Ty vole, to jsou, pardon za ten slovník, ale to jsou tak krásný výhledy na ty, ještě v těch obloukách, prostě vidíš 350, zároveň i 151. To jen tak prostě neuvidíš. Ještě k tomu. Na Pardubice. Ale ty koženky jsou strašně pohodlný. Teď jsme si byli na chvilinku zkusit sednout do jedničky. Úplně úžasný. Jsou pohodlný. A je to tady prostě krásný. Až budeme v centru nebo v Pardubicích na Hlaváku. Takhle. Až budeme na Hlaváku nebo v centru, tak se ještě ozveme. Tak se zatím mějte. Tak se rozjíždíme z Pardubic, z Rosic nad Labem. Příští stanice Pardubice hlavní nádraží a pak Pardubice centrum. Ježíš, tady stojí ten německý šit zas. Tak jsme v Pardubicích na centru. Tak pojď. Hezky, pane. Krása. Tak, nastupuj. Otvoreno. Zavřeno. Tak, už se nacházíme v Pardubicích na centru. Krása to. Teď tady stojí panter. A teď nás potáhne zpátky krysa. Tak, co na to říkáš, pane? Jaká byla jízda? To je super, to je tak jako tak hezké zážitek, kámo. Jo, já si taky myslím. Tak se zatím loučíme. Tak teď za chvíli se rozjedeme z Pardubic centra jako spěšný vlak 10930 s odjezdem v 9 hodin 35 minut. A už pojedem. Tak, teď momentálně nás potáhne krysa. A už se rozjíždíme.
Tak, teď jsme dojeli z Pardubic. Teď ještě poslední pohled na Krysu, která nás dotáhla. A tady jsme, moc jsme si to užili. A teď půjdeme na KFTčko. Tak děkujem, že jste se dívali, dejte like a odběr a zatím čau. Čus. Vzpomínám, já byl kluk, už je to hodně let, sen se mi zdával. Já hrál pro plnej sál a stál jsem přesně tam, co táta stával. Pak dál, jak ubíhal čas, já cestu zvolil si, po níž si jít. A teď tu jsem a stojím tu zas a žiju svůj sen, co směl jsem žít. We'll be right back.